Tohleto je kamínek odvahy. A když ten kamínek pěkně zmáčkneš, zhluboka se nadechneš a pomaličku, pomalučku vydechuješ, tak se toho strachu zbavíš. Opravdu? Vyzkoušíme ten kamínek? Vyzkoušíme. Prosím tě, ve tmě se krásně spinká. Tak já to udělám. Zmáčknu kamínek odvahy a vydechnu. A možná se už bát přestanu. Teď se s vámi už loučíme. A já vám přeju, aby vám sluníčko svítilo nejen v zimě a v létě a nejen na obloze, ale i v srdci nás všech dospělých.